děkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze. Zatím. Vadím tomuto politickému establishmentu, a protože Petr Dvořák je asi na ně napojený, protože se setkali s ministrem Balašem, tak mu vadím a on nikde nezmínil, že jsme byli nejúspěšnější fakultou v poslední dekádě, že jsme se nikdy neumístili hůř než na druhém místě v hodnocení ekonomických fakult. To nikde ho neřekne už, jo. Miroslav Ševčík je naším hostem. Dobrý den. Krásný den vám všem i divákům. Ekonom, vysokoškolský pedagog, děkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze. Zatím. Zatím. Odvolají vás, pane Ševčíku. No tak já myslím, že nemají vůbec žádný, ani sebe menší důvod mě odvolávat, a tak jak je to sepsané, tak to považuji za naprosto nesmysl. Pravděpodobně se zkusím je odvolat, jenomže já jsem připravený se bránit potom samozřejmě prostředky soudními a věřím, že tak, jak musel dát soud za pravdu panu profesoru Drulákovi, takže pochopí důvody, kvůli kterým je odvolává rektor, protože to je jeho rozhodnutí, takže není naplněna vůbec žádná část zákona, který mu to umožňuje po určitých procedurálních záležitostech. Takže nemůže to být věc výkladu? Já si myslím, že to věc výkladu není. Máme i teď už znalecký posudek v podstatě právní kanceláře, která v podstatě nenachází vůbec žádný důvod pro to, aby byl odvoláván. Jsou to absurdní důvody, které například uváděl pan rektor. Odvolává se tam na nějaké články, které psala osoba například, která se pak přiznala, že skončila po psaní článků v Blázinci, respektive na psychiatrickém oddělení jedné fakultní nemocnice. Tak to je jeden z důkazních materiálů. Odvolává se tam vlastně jenom na novinové články. To je to, co tam dává v přílohách, a kromě toho mě odvolává za něco, co jsem řekl v kontextu hospodářské politiky a vývoje hospodářské politiky u nás, což se všechno ukázalo, že jsem měl ve všem pravdu. A odvolává mě s tím, že si myslí, že jsem použil nesprávné výrazy, ale já jsem nepoužil žádné vulgární slovo, vůbec nic, co by ho mělo opravňovat k tomu odvolání. No, použil jste výraz blondýna s kuřimi. No tak to není nic prostýho, že jo? A není, no. Ale že to je jedna z věcí, o které se opírá to případné, a Joudová, takovou skoboleninu toho. Joudová je naivní osoba a osoba, která není úplně v některých věcech orientovaná, a musím říct, že jsem to použil víc jak před rokem, a představte si, že Saša Vondra dokonce napsal někde článek, že ta osoba, kdyby jako měla si vyslechnout všechno, co oni říkají, různí státníci třeba v Polsku, Maďarsku, na Slovensku, takže by asi nebyla potěšena. Takže to moje hodnocení naivní osoby v podobě Jouda je, jsem tam hloupý člověk nebo naivní osoba, takže to je tak slušné, že si myslím, že jsem nemohl nic porušit. Co v tom skutečně je? Já si myslím, že to je politická záležitost, jednoznačně politická záležitost, ono se to ukazuje, a že prostě tomuto stávajícímu establishmentu nesedím. On to v podstatě řekl už bývalý ministr, ten si dokonce možná myslel, že bude déle ministrem než já děkanem, ale ukázalo se, že z toho ministerského postu odešel, a on to prezentoval jako věc, že bych tam neměl být, ministr školství Baláš. Pak se k tomu vyjadřoval Plaga, to je bývalý ministr školství, a pak se k tomu vyjadřovali ještě funkcionáři na škole a použili v podstatě to, že sám prorektor Hnát, který zastupoval rektora na jednom z těch zasedání akademického senátu, že v podstatě o tom, jak to bude dál, bude rozhodovat a spolu rozhodovat ministerstvo školství, a cituji, a určitě do toho bude mít co říct i pan ministr.
Na jedné straně jsem, pane Ševčíku, sledoval na Facebooku jakousi demonstraci proti Ševčíkovi, potom za Ševčíka. To znamená, viděl jsem studenty, kteří takzvaně jdou proti vám, ne že bych bylo nějak moc, ale byli tam. A na druhé straně jsem slyšel, myslím, že včera, takovou historku hezkou, že Václav Klaus, bývalý prezident, promlouval teď v minulých dnech na Vysoké škole ekonomické a měl tam ze svých, nebo z toho svého projevu, po tom projevu bouřlivý potlesk od studentů. Byl jste u toho, můžete to popsat, co se tam odehrálo? To můžu popsat. Ale víte, kam mířím, že to není jasný vlastně, co ti studenti chtějí. Ne, tam je otázka to, že to nejsou studenti, vesměs jsou to studenti úplně z jiných fakult. Je to skupina, která... Ti, co chtějí vaši hlavu. Co chtějí moji hlavu. Je to student, který se jmenuje Hulínský, který vede tu skupinu. Hulínský, to je zajímavá osoba, on používá v podstatě takové metody, jak to používali komsomolci. On vyzýval všechny ostatní studenty, ať píšou jemu nebo panu rektorovi, co všechno na mě ví, aby mohl docílit toho odvolání. A při té demonstraci pak natočil video, kde mu nešlo už pak ani o moje odvolání a on říkal, víte, on by měl aj přestat učit, protože on má takové názory, které si myslím, že by tady neměly zaznívat. Tedy je to takové udáváníčko. Jo. Ano, ano, to znám. To jsou srandovní věci, to bych mohl ukázat i potom divákům, jak opravdu na té své sociální síti píše, že to bude zachována anonymita, že se nikdo nedozví, když mě někdo práskne a tak dále. Takže... To je strašný. A teď ten úspěch prezidenta ve vztahu k tomu, že tedy tady se ukazuje, jestli to dobře chápu, že ne každý student VŠE je jako tady pán, co vydává k udávání. Ten Hulínský, ano. Hulínský. Jednoznačně pan prezident měl k 70. výročí založení Vysoké školy ekonomické, sklidil bouřlivý potles, měl úplně takzvaně vyprodáno, byly obsazeny všechny místa k sezení, všechny místa k stání, seděli, posedávali lidé na schodcích mezi těmi řadami a jako hovořil obecně o tom, co on musel absolvovat, aby získal ten titul inženýra. Hovořil mimo jiné i o tom, že se muselo studovat a že se nedalo při tom studiu v té době pracovat, protože to bylo tak náročné studium. Hovořil o třeba statistice, účetnictví, kolik toho museli zvládnout a že dneska vidí, že ty znalosti, protože tam učí, setkává se s těmi studenty, zkouší je, takže to není ta úroveň taková, jakou uměli ti studenti v tehdejších 60. letech, protože on studoval na konci 50. na začátku, myslím, 60. let, takže... No, ale víte, kam já mířím s tím obřím úspěchem? Ono to tedy skrze tady tu příhodu nevypadá, že by většina studentů byli takový, že by nenáviděli dezoláty v úvozovkách, jako je třeba mnohdy označován ex-prezident Klaus. Jo? To... Já za žádného dezoláta nepovažuji a naopak ho považuji za člověka, který je konzistentní a který jednoznačně popisuje věci tak, jak jsou od začátku Evropské unii a v poslední době o covidu. Všechny věci, všechny vývoj dává. Nám to podávají jinak, pane Ševčíku. Nezlobte se na mě, já vás taky považuji za média, vy to nepodáváte jinak. Ne, vy to říkáte, my jsme jediné korektní médium. Jste normální, používáte zdravý selský rozum a já si myslím, že se lidé probouzí a že vidí, že nemůžou věřit tomu mainstreamu, který mimochodem je povětšinou ovládány stejnýma skupinama finančními, které ovládají 80, 70, 80, možná i více procent aktiv toho takzvaného západu. Prosím, nepoužívejme slovo celkový aktiv světa, to ne, protože ty ovládají zase jiné země, tamhle z Asie, Čína, Indie, Rusko, takže ty nejsou ovládány opravdu. Pojďme se dostat k těm studentům. Vlastně se ptám, jak si oni jsou. Oni podporují Ševčíka,
tleskají ve velkém Václavu Klausovi. Tak... Ale pozor, asi tam je potřeba říct, že tam byli absolventi. I tam bylo, ano, byli tam studenti, ale hlavně tam byli absolventi Vysoké školy ekonomické, protože to bylo jako setkání, to bylo setkání absolventů. Takže počkejte, těch studentů, zkusím to jinak. No. Co vám říkají studenti, když s nimi hovoříte? No, tak když s nimi hovořím já, tak naprostá většina studentů se mnou souhlasí s tím, jak to říkám, protože my je učíme kritickému myšlení. Jo. Jsou studenti, kteří s tím nesouhlasí. Tady vám můžu doložit třeba to, co jsem vám říkal, jestli z toho budete chtít citovat, aby jste měl ten pocit. To je skupina, která organizuje teda ten můj odchod z té funkce a samozřejmě chtěli by odchod i z toho, abych vůbec učil. Z toho si můžete udělat obrázek. Chodí studenti za mnou a vyjadřují mi podporu. To na naší fakultě ví studenti, že my se snažíme jim pomáhat, že se snažíme řešit případné jejich problémy a že zasahujeme přitom, když se jim nedaří, tak ta pomoc tam je úplně jednoznačná. Tak pan Lukáš Hulinský tady opravdu píše, to je komické, jak mi to připomíná ten tu období před tím 89. rokem. To je vtipné. Předpokládám, že nám tady nedáváte žádný mail, který byste si vytvořil. Já nemám ani sociální sítě, tak já nemůžu. On tady píše, takže teď chceme využít sílu sociálních sítí a vyzvat vás všechny, abyste se na nás obrátili, pokud víte o čemkoliv kontroverzním. Soudruzi a soudružky, dodávám já. Jo. Co jste reálně zažili, nebo co lze doložit, klidně zaručím i vaši anonymitu. Toto už, jako bych v dávné minulosti slyšel, a opravdu se mi z toho pana Hulinského, z toho textu, jako trošičku zvedá kufírek, bych řekl. Ale... Pozor, a to on po té demonstraci dával rozhovor. Když si ten rozhovor přepis přečtete, tak zjistíte, že Bůh ví, jak je na tom s češtinou. A píše, z výuky ho taky zatím nevystrkáváme. Byť tam jako taky nějaký náznaky, jako že tam nějaký kontroverze jsou, ale to už je zase jiný proces a to už je zase jiný druh porušení. Jo? To je jenom, abyste viděl, co se dneska může dít. Co on studuje takový člověk? On je tam asi už na škole 10 roků nebo kolik a studuje teď doktorské studium na nějaké fakultě. Mimochodem, on vyzval, to je výborný kádrová, mimochodem, on vyzval nebo napsal žádost na to, aby byl odvolán z funkce místopředsedy akademického senátu pan doktor Vondráček. To se projednávalo mimochodem teď v pondělí a pan doktor Vondráček naštěstí odvolán nebyl, ale on do toho dál, aby ponoukl ty lidi, že musí hlasovat proti němu, že když nebude odvolán on, tak odstoupí on sám jako ten Hulinský, protože on je místopředseda akademického senátu, ale ne naší fakulty, tam by nebyl nikdy zvolený, ale místopředseda akademického senátu celoškolského za studentskou komoru. Takže pak řekl, že byl hrozně zklamán a překvapen, že Vondráček nebyl odvolán a že teda odstupuje tak, jak slíbil předtím. Takže to je prostě, je to někdy až absurdní, já se to musím smát, protože jsem zažil svazáky v 80. letech, jo, kteří mě taky neměli moc rádi, protože já jsem učil nemarxistické ekonomické teorie a já jsem je učil tak, že jsem je nekritizoval, jsem dával pozitivní výklad reganomiky, trečerismu, hospodářské politiky tehdejší, která v tom světě šla a oni mě taky práskali. Ale teď si představte, že jak přišel 89. rok, tak už Martin Ulčák se tehdy stal předsedou SSM, tak už pak za mnou přišel a začal se mi omlouvat a v 90. roce všichni ti, co mě práskali, tak se mi samozřejmě omluvili a říkali, že jsem měl pravdu. Tak uvidíme, tady od něho žádné omluvy neočekávám, protože ten je nemocný tím, že mě musí zlikvidovat z pozice děkana. Jak se jmenoval ten ruský chlapec, co udal toho vlastního tatínka? To byl
nebyl to, ne, Morozov? Pavlík Morozov? Pavku, no, něco takového. No, to je jedno. No, pane Ševčíku, já jsem sledoval pořad paní Bobošíkové, kde ona hovořila s již zmíněným panem Vondráčkem a hovořili o vás, nevím, jestli to víte, a tam tak nějak se v tom pořadu vznášela taková myšlenka toho druhu, že na místo vyhozeného, případně vyhozeného Ševčíka by se to místo připravovalo pro jistou blondýnu s kuřimi. Tak tedy oni tam říkali paní Danuši Nerudovou. Je toto možné, je toto na stole? Já vůbec o tomhle nevím, jako, že by to mělo být na stole, nicméně. Vyloučit nic nemůžeme, protože já jsem myslel napřed, že to, co jsem četl, že to je nějaký fake, ale pak jsem zjistil, že to nebyl fake, že ona prohlásila, že bude kandidovat na europoslankyni a než kvůli na eurokomisařku. Ale že kdyby v České... Počkejte, Bobošíková nebo... Ne, Nerudová. A dnes kvůli na eurokomisařku a říkala, že kdyby se v České republice dařilo špatně, takže je připravená vrátit se z toho Bruselu a sestavit vládu, která nás z toho marazmu vytáhne. Tak, a já si myslel, že to je sranda. A teď si představte, že se ukázalo, že to opravdu řekla. A je to ještě o to zajímavější a pikantnější, že vlastně odchází z Mendelovy univerzity. Lidé, kteří se v tom pohybují, tak ví, jaké tam byly turbotituly na doktorském studiu. Tak si myslím, že to může časově souviset s tím, že než bude zvolena, nebo si myslí, že bude zvolena do europarlamentu, nedej bože, eurokomisařkou, takže by mohla si odskočit tady dělat děkánku. Jenomže já si myslím, že my na fakultě máme takové lidi, že pokud budu odvolaný tak, a dojde k další volbám, tak že tam bude mít, určitě by měla zdatné soupeře. Pojďme teď ke krokům vlády, respektive k tomu jednomu zásadnímu, a to je schválení takzvaného daňového balíčku, nebo oni tomu říkají trošku jinak. Ten balíček, který teď byl schválen, prosím, pomůže nám to zachránit to naše finance státní? Ne, to je úplně směšné, to je nejvyššího zdanění od, dá se říct, od transformace, od toho prvních kroků. Vůbec to nesměřuje k žádné konsolidaci veřejného rozpočtu ani státního rozpočtu. Je to, já bych řekl, ne ozdravný, ale spíš otravný balíček, které odnese naprostá většina domácností v České republice a nejvíc to odnesou ty sociálně slabé a střední skupiny. No, možná to bude méně zatěžující a já to odhaduji tak zhruba na 2% obyvatelstva, respektive 2% domácností. Žádná konsolidace v tom prosím není. Nic, co by se mělo udělat, tam v podstatě v tomto balíčku není. Nešahá se téměř se nešahá na žádné úspory, které by tady měly být. Například si myslím, že jednoznačně by se dali ušetřit ne jednotlivé miliardy, ale v těch třech letech, na které je to naplánováno, desítky miliard, například zrušením chybně koncipované inkluze. Je tady možnost zrušit řadu zbytečných úřadů. Myslím si, že by mělo být přestáno financovat různé politické neziskovky. Měla by se zvážit to situace v kterých mezinárodních organizacích a kolik bychom tam měli přispívat. A je tam celá řada možností. Já jsem měl úplně jinou dimenzi. Jsem myslel, že použije tato vláda to, že přistoupí k tomu třeba tak, jak Roger Douglas v 80. letech na Novém Zélandu. Nový Zéland v té době stál na pokraji bankrotu a Roger Douglas vymyslel přístup takový, že prostě se domluvil s těmi šéfy kapitol, což jsou ministři, u nás je těch kapitol celkem 48 a protože tam všeobecná pokladní správa a každý by měl dostat úkol ušetřit plošně řádově u 41 kapitol jsem to rozdělil, 10%
U pěti kapitol by to bylo, u šesti kapitol by to bylo 5% a kapitola Ministerstvo práce a sociálních věcí, protože to je průtoková kapitola, jsou tam sociální dávky a důchody, tak ta by šetřila 2%, ale možná jenom 1% by stačilo. Jo? A tímto krokem jsem to spočítal pro rok 2024, by se vlastně ušetřilo 100 miliard. Pak jsem navrhoval vrátit výdaje Ministerstva obrany na úroveň letošního roku. Jo, to je další 40 miliard. To málo kdo ví, že z roku 2021, od roku 2021 do roku 2024 vzrostou výdaje kapitoly Ministerstva obrany o více než 100%. Jo, to znamená 76 miliard. Meziroční růst je teď 40 miliard. Jo, to znamená, to jsou ty peníze, které se daly ušetřit, které by vedly k té konsolidaci rozpočtu daleko efektivnější cestou. A ne zvyšováním daní. Nezapomeňme, že ty daně, když se zvýší, tak od ně přijdou domácnosti a firmy. Takže dobře, to je otravný balíček, žádný ozdravný. Připustíte, že se něco už stát muselo, protože vláda pod vedením Petra Fialy opravdu to dotáhla do katastrofických rozměrů, tu situaci, alespoň ten rozvrat veřejných financí, o dalších věcech nemluví. Jo. Tak něco se muselo stát. No jasně, ale já jsem by naznačil, co se mělo stát. Vy říkáte, no jo, ale dává vám ten součet, protože to tak střílíte trošku od boku, říkáte, od boku. Zrušit neziskovky, to. Tady vám to můžu ukázat v číslech, to dám k dispozici klidně, přesně, jak to má, jak by to mělo být. Takže vaše varianta říká, kolik peněz, že uspoříme? No, moje varianta říká, že pro rok 2024 by se dalo uspořit 109 miliard z fleku bez snížení, kdyby se to bez toho návratu výdajů Ministerstva obrany na letošní rok. Protože víme, že výdaje na Ministerstvo obrany rostou v letošním roce o 40 miliard. Jo? Jasně. Takže to vám tady můžu ukázat. Ale pozor, to je sranda, protože za ty tři roky Ministerstvo práce a sociálních věcí, tak se jim zvýšily celkové výdaje při té inflaci jenom zhruba o 30%, jo? Když to u toho ministerstva obrany je to opravdu, to je nehoráznost. Jo? Tady se podívejte, státní rozpočet 23, 111 miliard, 808 milionů, státní rozpočet 24, 151 miliard, 181. No jo, ale druhá cenová skupina. No to je druhá skupina, kde by se snižovalo pouze o 5%, ale u toho ministerstva obrany by to šlo tady na tu návrat, na tu částku, protože už v předchozích letech se enormně zvyšovala výdajů kapitoly ministerstva obrany. No? Hmm. Čím se podle vás řídí ten okamžik, kdy na jedné straně je tady obří dluh, k tomu přičtěme ještě jakousi obsluhu toho dluhu, no, která údajně stojí plus minus 90 miliard. Příští rok. No dobře, jestli je to možné vůbec, je 90 miliard. A na druhou stranu si vezměme tu velkorysost naší země, která je ochotná velmi velkoryse pomáhat Ukrajině, což je samozřejmě v pořádku, byť mnozí občané o vojenské pomoci pochybují a raději by jenom tu humanitární. Nakupujeme drahá letadla z Ameriky. Kde je ta hranice podle ekonoma, kdy na něco ještě máme, nemáme, anebo kdy si vypůjčovat? Ježišmarja, tak to je jednoznačně, že tady hrají svou roli zájmové skupiny. To já to můžu jako zopakovat, to, že tato vláda nemá na prvním místě občany České republiky. Nemá prostě. Nemá. Neslouží. No samozřejmě, že ne. Nikdy bychom nemohli koupit F-35, když jsou tady jiné možnosti. Nezapomeňme ještě úplně ten nejhorší. Jo. F-35 se považují za nosiče jaderných zbraní. Co se stane, kdyby došlo náhodou k jadernému konfliktu? No tak jsme jedni z prvních na ráně. Jo, vy jste tady mluvil o pomoci Ukrajině. Jo, tady máte přehled. Do září letošního roku 42 miliard, ale pozor, údaje neobsahují informace evidované v režimu utajení důvěrné spis číslo D38/22, tajná spisovna ministerstva financí. My se můžeme dohadovat jenom, kolik to je. Víme, my to víme, jako, že je to dvakrát více. Jo? A prosím,
to jsou mainstreamová média, americká média, média Velké Británie, které říkají, oni to říkají, ne já to nevím, že třetina té pomoci byla vlastně rozkradena. Jo, takže to je potřeba těm lidem říkat a nejenom, aby tupě poslouchali, co jim sděluje mainstreamová média, která jsou, jak jsem již naznačil, spojena právě i s těmi spoluvlastníky těch aktiv, ať už je to Vanguard, ať už je to BlackRock nebo State Street. Takže to je potřeba si uvědomit. A možná kvůli tomu vadím tomuto politickému establishmentu a protože Petr Dvořák je asi na ně napojený, jo, protože se setkali s ministrem Balašem, no tak mu vadím a šupa jdi pryč a neříct tu fakultu, která mimochodem, on nikde nezmínil, že jsme byli nejúspěšnější fakultou v poslední dekádě, že jsme se nikdy neumístili hůř než na druhém místě v hodnocení ekonomických fakult. To nikde ho neřekne už. Jo. Takže to je, a že máme třeba projekt, i vědecký projekt s Evropskou komisí, dokonce mám tam velmi šikovné mladé proděkany, pan profesor Pělucha a další, jo, takže to už samozřejmě se jim nehodí do krámu, takže to nikde neřeknou. Držím vám palce. Děkuji. Myslím si, že případné vaše odvolání by byla velká nespravedlnost a těším se na příště. Nashledanou. Děkuji za pozvání a všem vašim divákům přeji co nejpohodovější dny a nezapomeňte, svoboda nade vše, to je heslo naší fakulty. Naším hostem byl Miroslav Ševčík.